Pouštím teď. Tak nahrávám. Čau. Co říká maminko? Ne, zapomněl jsem na to, hned tam doma Mulíko, vidíš. Ne, že to je moje vila. Tohle stavil můj mimo Steve. Čau, Steve. Čau. Teď se připojíme na jiný server. A to? Tak pojď za mnou. Tak jít za mnou. Já žádný jiný nemám. Tak jít za mnou. Tak můžeme. Počkej. Zakousnu to trochu. Tak si připojený, jo. Tenhle. Já vím, kde jsi, no. Počkej. Ne, nebudu na ten druhý. Tam plav. Já jsem tady. Takhle. Tak pojď. Jsem večůra. Tak jo. Čau. Kde seš? Já tohle to vyhodím. Kde seš? Já to měl zastaven. Ne, neměl. Běžel ti furt dopředu. Kde seš? Jsem nahoře. Jo, tu jsi už. Jsem na kamen. Jo, vidím to. Vidím co. Jo, tady. Tohle uhlí. Já jdu těšit. Tak. Ano. Tak si vypnu tohle. Vezmu cesty. Táta natáčí. No, ale ne. To ničíš. Já natočíme jenom 15 minut, protože tam se víc nevejdeme do toho kompu. Jestli chceš něco udělat, tak to... Jo, já chci najít železo. Třeba nemáš tu nějaký věci. Ne. No, já nevím, no. Něco tady mám určitě, no. Kolik máš dřeva? Jedno. Dřeva? Jo, dobrý. Jedno, no. Já ani mám 6, takže potřebuji. Ne, ne. Nebo naliju to na to v okamžiku, kdy to vypnu a pak už to jenom do toho zamíchám. Jo. Hodu pro písek. Co? Čítneš? Ne, počkej, něco. A myslím, že tam stejně nepes. Tam, já jsem říkala, že tam je nějaký trik s těma žloutkami. Můj? Tam leješ a už to jako nevaří. Aha, Jo. Myslím, že můžeš říkat. Ty máš čestku. Tady, pojď si to. A Tak to pro... je všechno, tak já ti nebudu vyčítat. No co, když tam mám celý. Už je mu dobře dneska. Co je všechno nejlepší k svátku narození na Jo, baba. ještě přeje všechno nejlepší k svátku. A ty narozeniny dopředu. Oni asi nepřijedou po příští týden. Budeme nějaký turnaj, fotbalový koncert. Já ne. Já jo. Tak ahoj. Ve středu. Papa. V sobotu. Já v sobotu. Můžeš jít se mnou do Příbramy za holkama. Klidně. Já půjdu s tátou. Ale na ten turnaj jezdím. Já vím. Jsem na dříví. Ne, já jsem si tady nakonec nechala asi přežít těch voličků. Ne. Že chceš teď domů, nebo že chceš ve středu? To kluci máte hlad. Ne. Takže ještě nemá vařit. Ne, já ještě nemůžu. A máš nějaký ty, takový ty od toho creepera. Ne, nemám střelný prášek.
Já starožitní, jo, potřebuji Na co? na ty Tak to se můžeme přepnout na server ztrátek. To bude to odpočím. Chceš nebo ne? nechci kráty. Ty mi to okolo toho. Potřebuji ještě Flint Steel. Finance Steel je zapalováč. Kdy máme ten písek? Já mám 2. Jsem ten písek. I believe I can fly. I believe I can fly. Dajda. Jsem zjistil, že Běží dál tam. v ledničce prkno není. Říkal jsi, že dneska už se iPad mají podhrklo? Jo, ale já jsem přece, říkám, neměl škodovky, tak si s nimi zahrajem hokej. Já jenom právě chci, aby to vyzkoušet to nahrávání toho obrazu, jak bych včera ukazoval. Jak by to tak zaujalo? Že to tak zaujalo, no. Tak kluci, víš, že si dívají na videa na ten YouTube a tak dále, furt na ty, jak se vaří ten Minecraft. Tak jsem si říkal, že si to nahrajou, že jim potom ukážu, jak se třeba pracuje s YouTubem a tom. No tak teď jsou tam torče. 2 torče. 8 torčí mám. Rušíme styky, takže musím udělat nějaký styky. A teď Piston. Jo, dělej. Nebo možná mohla nic neznamená. mě natáčíš. Ne, počkej. Ano. Jo, dobře. Vidíš, co ten tenis. Dneska to bude dopoledne, tím pádem, že už to musím čas blížit. A chvíli bude ráno. Zapni mopy. Akorát na mě teď křičela Dana, že v 3:30, když tak to odložíme. Ne, ve 3, ale Zapni monstra. že oni chtějí jít i v tu jednu, ten pochod, tak aby se stihli vrátit. Ten baníček to je smutný. Jak si Barožana dával, tak ho hned se spěchli do začí. Ale tak nepůjdeme v tu jednu s nimi všichni. Může. Jo, tak já tam nejsem zvoním, zeptám se jí, jestli to můžu vzít s kočárkem, jestli to je jako trasa. Nebude mít telefon. Nemám, já tam jsem. Že nevytěžíš pár bločků. Počkej, jedu nahoru už. Ty jsi viděl, že často? Tak. Já vyrobil. Proč jsi vyrobili ráno často? Jo, jen toho. S mezerama to dělej! Proč? S mezerama! No, hned. Vidíš ten blok? Jaký? Já ho vytěžím dnes. Netěž tam tu čestu, tě je v pořádku. Takhle tam bude vždycky taková mezera. Co děláš? Já vím, že tam má být taková mezera. Když tam nedáváš tu mezeru, protože tam nedáváš. Tak to už nebude číslo. Takhle. To už nebudou česty, až zase v první řadě. A bude vždycky mezera. Takové ty poctivé, jo. Čokoládu a tak. Dávej tam, jak vedle těch bloků, kam ti dám, tak tam dej čestu vedle toho bloku. Já nemůžu, teďka jsem vytěžil. Pošli ti česty? Tak, ty 2 česty, které tu jsou znič. Nemám sekeru. Tak to jsou štěstí. Tak si já ji vykraftím, jo? Jsou fakt šikovné, jo? Tak chytej, jo? Dáš. Ahoj, dá. Ahoj, tak jako. Počkej, já to robím takhle sekeru. Ty jsi byl tak šikovný, Štěpulík. Kde?
Teď to říkáš, že byl hrozně šikovný, když se nakonec točil a všechno. Jo, rukavicí. To byl nadšený. Mamka by to nedovolila. Tam na tom možná jste se někam spěchali. Spěchali, no. Ale kam? Něco mi říkal, že K babičce. Jo, ne. Jo. Jo, promiň. Šíši slova ještě 5 minut. A jak se to vypíná? To já, no ty můžeš, no ty, já to vypnu. Pak to uložím a zkusím to dát na YouTube. To nedáš, to musíš mít YouTube kanál. Však já si založím na tvůj mail, budeš mít YouTube kanál. Ještě po. Kde? Na tvém notebooku. To zvládnu, nebo já se to naučím a pak ti ukážu, jak se to dělá. Pusté. A budeme se sami dívat na naše videa. A budu si dodávat lajky. Tak. Super, jak ty druhé, Co to ty děláš? holka, i ty, které prostě proti těm Kanaděnkám tam nebyla ani Šafářová, ani Kvitová v té Kanadě. A byly tam Plíšková a ta další a taky pokazuje, ne? Když se podíváš u nás, když nehraje Berlík se Štěpánkem, tak to je vůbec jako, ti ostatní nemusí ani nastoupit, když všechno projedou. Já z toho Rosola, že s tím, nevím, Veselým nebo ten druhý. Zde budu jenom kolik co se 3. Judesbu. To je včítám to teda. Sam. Čemu? Proč? No potřebuje. Máme si tak v čestce. A v jaký? Jo. A navíc tady už máš jednu česku. Jak? Jo. Tady máš jednu česku. Samotnou? Jo. Jo, to To už je byl jeden díl, ne? Já můžu jednu českou, protože jsem to crafty. Ne. Samotnou. Takže teďka jsem byl 4 díly, Kam i bych? když teď ty dělí vyčážeme. Sem. Že by sem? Sem se hodí víc. Vrať tam to dřevo. Proč? Já ho potřebuji. Tady máš jednu česku. Kolik máš v ruce české? 2. Ale jenom 2. Ale jenom 2 ze 4. A stačí to. Jo, já už nepotřebuji další. A vrať tam to Já dřevo. jsem si říkal, že to... Ne, já už žádný nemám. Bude víc najednou. To je to použil. No, Na to jednu česku. na 2. Ale Co? to chci vydržet. Co chceš vidět? Co chceš vidět? Být na fouka. Rovnávám trochu štopu. Ono se to vypíná. Co se to bavilo? Robi na to. Vypíná se to. Jsi hrabka. Tak udělejte poslední akci. Tak. Štěpo, pojď sem. Nekříž. Tak já jdu za to. To už je to velké jako prase. Jo. Jako prase. Jak dlouho to trvá? Zatím to je 14 minut už. Ještě minutu. Já jdu za tebou. Vlez na osluveň. Vidím tě. To poběž za mnou. Třeba poběž za mnou. Poslední chvilky, pánové. Poběž za mnou. Jdi na naši základnu. Česká. A já vytěším poslední nohy. A ukončíme to. Poběž. Už jdu, běžím. Tak pojď. Dáme se v 5. Uka F5. Ty jsi v 5. Ne, to druhý. Tak čau. Čau.